video. Nechtěně jsem to musel to pokračování jako ten druhý díl, ale uděláme zase jako pokračování k tomu druhému dílu. Pojďme nahoru. Jo, asi to ten písek jsem dal do pejsk. Už tam je sklo. No, potřebuji to ještě těšit. Tam asi ta voda velká, to moře, tak tam by mohl být písek. Protože můj táta přišel. No prostě jsem to vedl, abyste nemuseli žádat slyšet. No, tak, hele, už jsem u toho moře. Se aspoň tady kousek. To se mi těžím. Moje zipy. Vybil, ale tam máš vyměň si tu nabíječku, dej píchni ho do toho modrýho, jak jsem ti říct. Píchni ho. Protože tady je železo. Takhle. Jo. Mám tady ještě nějak. Něco asi na tak jdu nahoru. Mám to cehla. Já netěžím nějaký ten písek, pár písků. Uvidíme, potom ještě budu potom asi. Čili tak stačilo by nám 20 písků. Třeba. Jo. Dobrý. 4 pasy. 4. A píchněte tam tenhle. No se ti nebaví. No tam ho, no jo, už to dobrý. Písek, 20. Super. Vezmeme. Stačilo zatím. Prozatím. Nevím, asi dokážete. Nezbíráte. To mi nebylo ryby. Prostě se někam připojí. No, už nemůžu běhat. Takže tak mám jinak jídlo, mám. Hele, 21 železa. To už mám skoro na brnění. Na brnění. Teď potřebuji jít. Pec. Jdem nejdřív si opět to jídlo. Tak to potřebuji nejvíc. Dám tak. To by nešlo. No. To jedno jsou syrový skupové. Další. Teď se potřebuji jíst. Tak, on není. Noc. Jen zatím vlastně.
přiskla. Já si říkám, prej 24. To jsem byla. Tam to spěce. Takhle. Druhé to spělí. Musí do svého inventáře. Tady to. Já ještě mám něco takového. Mám zapomněl říct. Vy jste se ptali. Viděli jste tady tu druhou, počkejte. Tady máme už rozbitý věci, takže na tom nemuselo downloadovat. Je to skoro rozbitý. Už nepotřebujeme. Nějaký dřevo, že by bylo v druhé. Tak já jdu pokázat. No, noc, chceš se vyspat? Ne, tam by se nešel vyspat. Jo, to je no. Ale nic neklikej, jo? Ne, klikej na to vstát z postele. Dobrý, máš. Už můžeš hrát. Další. No, točíme už 6 minut. Přijde, že takováhle verze toho počítačová verze je přijde lepší než ta telefonová tabletová. Tak, železo. Jenom já ještě mám železo nějakých druhů. Ne, nemáme. Takže, jo, jedno. Já mám 20. Takže já vlastně už můžu stavit další patro. Tam nepotřebný věci. Potřebujeme bílou vanu. Vejce nepotřebuju nějak moc. Sazenka nepotřebuju. Sazeničku nepotřebuju. Tyčku nepotřebuju. Sazenici nepotřebuju. Kameny nepotřebuju. Lávu nepotřebuju. Papírko nepotřebuju. Teď si to nějak sestavím. Tak, ten je důležitější asi. Tohle není úplně na prd. Jde, promiňte. Omlouvám se. Oj. Ale umím taky, počkej. Omlouvám se, ale to tu avěčko. Jde, jsem to úplně přepnul. Tak, promiňte, teď se vám vážně omlouvám. Tak omlouvám se. No. Ještě budu potřebovat. Ne. Klasík. Okay.
Počkám na to železo. No vykrásně. Nebo ne. To už jdu rychle napukat, co zase to stane. Protože už zase třeba. Vyklad jsem to tak. Ještě mám. Tak. Přiděl. Aspoň tak. 20 těch nerozkraftěných věcí. Tu back. Já se dám zpátky jako. Ne, domů jako. Víte, jako v realitě. Normálně v Minecraftu. A jsem... Co? Jak je na tom ta ovečka? Jak se tak mohla podívat? Já si myslím, že by mohla být velká. Jo, už je velká. Měla by být aspoň velká. Ta ovce. Čekat. Drkneme se tam. A už je velká. Celou dobu si byl tady. Tak, zavřeš tady. To se mě absolutně nějak nezajímá. A zombík, jo. Mě chce zabít. Vás, vlastně všechny, který hrajeme nechce. Moc bych vás poprosila, abyste si všichni, kteří koukáte, tak abyste natočili nějaký Minecraft seriál nebo tak, seriál nebo něco takového. Bych vás moc poprosila a chtěl bych to. Přál bych si to. Už si to přeju a taky bych to přála, abyste to natočili. Já už dál nemůžu teď, takže už jdu mladám domů. Home. Ty krásy, tam bych to měla taky posvítit. Já mám málo, ale nejdřív si rozkaz. Tak. 144. Uhlí si vypnu. Takže jsem to... Jsem. Ček.